Velký, protože vlastně vybojoval puk za bránu a jenom jsem se zakřičela, aby mi to tam hodila a moc výborná nahrávka. A tak se Švýcarskem jsou vždycky takový těžký zápasy, bojovný až do konce, ale bohužel dostali jsme pár gólů, který po vlastní chybě, ale jsem moc ráda, že jsme to dodali do konce a nevzdali jsme to v půlce zápasu nebo vůbec na konci. A musím říct, že Vicky Schweidová nás hodně podržela. Ano, máme rádi Vitky, ale samozřejmě to není povolený v ženském hokeji, ale když tam někdo začne se mlátit, tak se určitě zastoupíme. Jo, tak oni se vždycky sami rozhodí, takže v tomhle tom je náš plus, ale určitě jim to nechceme dávat zadarmo a nechceme bruslit kolem nich, a abyste si vzali puk, takže určitě je super, že umíme se jí postavit. Jo, to je skvělý, protože vlastně ty fanoušci nás hnali až do konce a jsem moc ráda, že neodešli a byli tam s náma a fandili a myslím si, že nebyla ani jedna vteřina ticha, takže moc si toho vážíme a doufám, že ještě přijdou zítra na poslední zápas. My si tam vždycky nějak jako povídáme to, co se stalo během té třetiny, ale já se vždycky snažím nějak ty holky nabudit, i když je to někdy těžký, ale řekli jsme si, že musíme víc bruslit s pukem a když ztratíme puk, tak zastavit a jít do těch hráčů, protože v první třetině jsme popravdě objížděli nebo spíš koukali na ty hráčky, co mají ten puk. Jo, je to skvělý, protože vlastně já jsem tam ani nečekala, že to tam takhle dám, protože jsem podle mě byla úplně na brankový čáře, ale je super, že vlastně, že to takhle dopadlo a jedno, kdo to dál, ale myslím si, že mám v poslední době nějaký štěstí na prodloužení, takže jsem moc ráda, že jsme to dotáhli. Jo, určitě doufáme, že jsme na sebe udělali, nebo jsme udělali dobrý dojem pro fanoušky a pro český hokej, protože jak jsme tady už zmiňovali víckrát, tak je to vlastně pozvánka nebo rozcvička vlastně před tím domácím mistrovstvím světa 2025 v Budějovicích, takže myslím si, že je to super, že takhle dokážeme hrát i. Jo, určitě vlastně v nějaký té angličtině, tak tam něco jako padne a já jsem taky takový člověk, který má hodně emocí, takže taky vždycky většinou něco řeknu, ale jakoby bez toho to nejde. Je to hokej, když je to ženský hokej, tak já to mám osobně ráda, ale samozřejmě to musí být čistý a fair.